DM, mat, DM, modrá. Tak a Máťa se tady rozjíždí na jumplineu oranžovou zase. Polet jako blázen. Zase krásný polet. Hop, hezky. A rozjeď to. Super. Jo. Tak budeš odpočívat? Opravdu? Tak, Martin. Přípojka na oranžovou, která začíná největším skokem, který Máťa skáče, 4metrovým. Tohle je takový nádherný endurko, který tady bude takový rock garden do spojeného SCčka. Super. A už se blížíme na oranžovou a na největší skok. A Máťa opatrně, ano? Tak. A vyjíždíme. 2 klopenky a je tam Máťa. A jedeš. Wow! Máťo, to byl největší skok, co jsem tě kdy viděl. Ostrý. Wow! Wow! Hustý! Ježiši Krista, on skáče hip! Ty vole! To si děláš srandu ze mě! Jo! Jo! Martine, ty seš čert největší! To snad není možný tohleto! Yes! Tak, všechna čest, kamaráde, všechna čest. Wow! Neuvěřitelný. A maminka přijíždí a tohle to je Matyáš, největší borec, který to naskákal tak, jak nikdy předtím. Kamaráde, yes!